Kde je do prdele můj mobil? Ať se to ani nenapadne. Matýsku! Ne! Ups. To bylo nechtěně. Mňau. No, skvělý, nefunguje. Děkuju, jdu pryč. Pane bože, kočka v prelí, to je krásný, já si tě musím vypočet. Ježiče Maria, ty jsi tak roztomilej. Pane bože, vidím barevně. Zdi se přidlužujou. Pane bože, já mám panický atak. Pane bože, můj život končí, já umírám. Co děláš? Proč si mě fotíš? Tak krásný, to je tak slyšený. Pane, ti to spadne, ti to dám znovu. Jestli mi to nadáš znovu, tak tě zabiju, ti říkám v noci. Přijdu a zabiju tě. Je krásný. Kotouři, kde jste? Koupil jsem vám novou hračku, byla velmi drahá a je úplně nádherná. Koukejte! OK, je mi to jasný. Vy mě chcete překvapit, že vy mě zkoušíte. Vy to hrajete, já ji musím nejdřív zapojit. A pak z ní budete úplně nadšený. Ale úplně, tak jako já. Tak, připevníme to. A pustíme to. Yeah! Kotouři, tak co? Jdete si s tím hrát? Není to úplně nejlepší hračka na světě, koukejte! Zastaví se to! A jedu to! A pryč! Fajn, víte co, tak já se tady snažím jak debil a vy nic prostě. No, to mám za co jako. Takových peněz to stálo, kvalitní to je. Ještě to na vás smrká, vy nic. No, víte co, já jdu pryč prostě. Já tady prostě nebudu, že jo? Vy to prostě neoceníte a co já potom. No, mějte se. Za A. Najdi si kamarády a za B. Ještě to je papír. Konečně relax. Vypínám telefon. Tak, teď už mě nikdo nebude rušit a budu se dívat na svůj nejoblíbenější seriál. Ty, děláš si prdel? Můžeš si už do prdele sednout? No, skvělý. Úžasný. Skvělý. Jasně. Matýsku, pojď sem, šup. Koupil se ti novej pelíšek. Pojď se na ně podívat. To si strč do p***le. Co to? Pane bože. To, kde jsi to sehnal? To je jako, to je nástroj boží. Neruš mě. Jsem nějaký žhavej. Taky to cítíte? Asi si spustím péčko. Matýsku, běž pryč, chci dělat dospělý věci. Děláš si p***l, teda mňau. Takže ty nepůjdeš pryč? Jasně, až si uvědomíš, že cibule patří do špajzu, ne na hlavu. A mimochodem, já tady bydlím. Ty bydlíš se mnou, ne já s tebou. Matýsku, abort! Ještě jednou mi naznačíš, že jsem stupidní pes, tak ti říkám, že ti vyškrábu ksich tak, že už si nikdy neuděláš profilovku na Facebook. Mňau. Tady člověk nemá ani chvíli soukromí! A navíc házíš jako holka. Pokud chceš, abych pro tu myš šel, tak to hoď až ke dveřím. Po cestě si totiž dám granule. Fajn, ale nedám ti najíst. Fajn? Pochčím ti postel! Znovu. Už jsem jí totiž pochcel ráno. To byla zábava. Život je skvělej. Matýsku, kde jsi? Kde je Matýsek? Matýsku! Matýsku! Kde jsi? Armine, kde je Matýsek? Kde je tvůj bráška? Neviděl ho někde? Jo? Ano? Kde je? No, taky neví. Co budu dělat? Co budu dělat? Hlavně nepanikařit. Hlavně nepanikařit. Matýsku! Hledáš mě?
Děláš si jedně kurva prdě, že jsi s tou domů nahoře, já ti tady všude hledám. Já jdu pryč, já to nedám. Citlivka. Hej, než odejdeš, nezapomeň dát odběr, like a taky zvoneček, aby ti dorazilo upozornění na nové video.